Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Teď jsem vás všechny naštval, co? Já jsem totiž zjistil, že se to vyslovuje Brawl Stars. Chápete? Ahoj, čau, zdravím, vítám vás všechny u dalšího videa. Dneska tady máme druhý díl ze hry Brawl Stars. Hrozně jste mě poučovali, že se to čte Brawl Stars, já jsem tam tomu říkal Brawl Stars. A nevím, mě to prostě znělo dobře, i teďka mi to zní dobře a nemám problém to říkat jako špatně. I přesto, že si hrozně potrpím na výslovnost a jakmile někdo zakokrhá nějaký anglický slovo fakt jako hodně špatně, tak mám chuť mu trošku spravit obličej, ale udělal jsem chybu, opravili jste mě, děkuju vám za to, čte si to Brawl Stars. Ještě než začneme, klasicky byl bych moc rád, kdybyste tohle video podpořili lajkem, kdybychom tady dali aspoň 2000 lajků, tak by to bylo naprosto skvělý. A můžete rovnou přihlásit odběr a kupovat merch, odkaz na něj ještě tady na náramek, samozřejmě jako první link v popisku. Takže to nezapomeňte navštívit a my se jdeme vrhnout na video. Poučovali jste mě v komentářích, já jsem vás prosil o nějaký rady v prvním díle. Poučil jsem se, že tady jsou nějaký 4 game módy, potom, že když chcete upgradeovat ty brawlery, takže musíte mít nějaký powerpointy nebo upgrade pointy nebo nic takového. Zatím mám teda jenom šili s tím, že těch brawlerů je tady 21. Jdeme si dát bitvu, ale ještě předtím koukám, že tady svítí nějaká leak rewarda. Máme tady brawl box. Co můžeme z brawl boxu dostat? Jo takhle, tady je trophy road, jako cesta, pohárová cesta. A píšou tady, climbing total trophies to unlock rewards to reach new leagues. Prostě čím víc pohárů, tím lepší liga, tím lepší odměny, nejspíš. Takže Brawl Box, tady máme za nějaký 6 pohárků. Co z něho můžeme dostat z Brawl Boxu? 15 coinů a powerpointy na Shelly. Takže myslím, že si, jo, takže Shelly můžeme upgradenout. Continue, takže Shelly můžeme upgradenout na level 2, to je cool. Když jsem klikl znova, tak jsem to konfirmul. Jasný, už to chápu, na upgradey potřebujeme powerpointy, což je to nad goldama a ještě goldy, za který se ten upgrade zaplatí. Takže vlastně to je jako upgradeování karet v reálku. A tady jsou ty 4 game mody, už to chápu. Je tady teda gem grab. Ježišmarja, vždycky při reálku prostě vyslovoval jsem to gem a někdy gem. Anglicky je to gem, ale já to říkám po čeště, ale gem, jo. Prostě jsou to gemy. Pro mě jsou to gemy. Jasný, pro vás taky, jo, teďka. Pak je tady showdown, haste a special event. Zatím mám povolený, stejně jenom gang grab, tak jdeme gang grab. Dáme rovnou battle. A jedna docela důležitá a podstatná věc, kterou jsem se poučil od vás z komentářů, je ta, že brawleři mají auto aim. A koukám, že zase Wi-Fi je na tom parádně. Což znamená, že prostě já můžu k nějakému enemákovi přijít a zmáčknout tady ten attack button a ono se to srovná samo. To by mi ale samozřejmě musela fungovat Wi-Fi. Ale dobrý je opravdu, že nemusím vůbec mířit na ty brawlery. Já jsem se strašně snažil na ně mířit a ono to míří samo, takže je to úplně v pohodě. Zatím vedeme, ani nevím, jestli to je proti hráčům nebo proti botům. Ale mám 2 krystaly a asi bych je měl odnést zase zpátky. S tím, že by bylo taky docela skvělý. Ne, já jsem zapomněl, že ty se neodnáší vlastně. Já nevím, proč jsem si to myslel, že se odnáší, ale prostě budu tady s nima pochodovat. Bylo by dost fajn, kdyby ta Wi-Fi začala taky fungovat, prosím. A ještě jsem se dočetl, že Shelly má shotgun a čím blíž vlastně budu k enemákovi, tak tím větší damage můžu udělat. Což je hodně, hodně nice. Teď jsem přišel o 2 krystaly, protože mě zabili, nechal jsem se zabít, to nebylo úplně nejlepší ode mě. Měl jsem zrovna nabitou super abilitku, takže mi líto, že jsem o to přišel, ale i tak jsme v úžasném vedení, máme 8 krystalů, oni 2. S tím, že tady ten jeden náš má u sebe 7, to je prostě sběrač, takhle bych ho nazval, jo. Ale aha, už je tady countdown, teď se mi to zase seklo, použil jsem super abilitku. Zase jsem ji použil a myslím si, že jsme ty enemáky zahnali, máme 11 krystalů, oni teďka krásnou kulatou nulu a myslím si, že jsme to vyhráli. Ale takhle, jestli to teda půjde i nadále, tak to teda nevím, jak to jako dál půjde. To bylo bezvadný. Každopádně máme výhru. Další věc, která jsem zjistil, je tady Big Box. Mám teďka sebraný 2 klíče od Big Boxu a když nazbírám dalších 8 do 10, tak si ho budu moc odemknout, ze které bych měl dostat další upgrade pointy, nebo jak se tomu říká, a potom snad ještě nějaký ty goldy. Pak je tady Brawl Box, na ten potřebuju 100 klíčů, ty se zase dostávají nějak, to jsou zase jiný klíče od toho, a pak je tady ta leak rewarda, na to už jsme koukali, s tím, že jakmile dostanu ještě 3 poháry, tak budu mít Nitu, což by měl být další brawler. S tou Wi-Fi mě to už opravdu nebaví, tak jsem se přepl na data. Doufám, že mě to vrátí do betvy. Dobrý, bál jsem se, že mi to úplně vyhodí ze hry, ale jsem zpátky a data určitě půjdou líp než naše celá Wi-Fi, na to asi nebude nic novýho. Tady týpek s drásadním gemem, dej to sem. Ty sráče, on se healuje. Pojď.
Přestaň se healovat, zapomeň na to. Yes, sebral jsem jeho gemy. Další tady běhá s jedním gemem. Ne, já jsem ty gemy nesebral, hej. Ale mám tady kill a tam jsem nechal gemy. A teď jsem tady, teď mě tady nahnali ty týpci, ale dal jsem další kill. Teď je tady docela ničím ty týpky. Ještě teda, teda toho týpka jsem nechal docela projít. Teď mám dva gemy a rád bych s nima utek, nebo prostě zachránil se a šel k mým týpkům, ale oni mě tady určitě zabijou, zachraň mě. Dobrý, zachránil mě ten týpek. Udělal to dobře. Já se tady můžu v klidu vyhýlovat teďka tadyhle u nás v zóně parádní. Týpek tady má 7 krystalů, já mám 2. Ty se vyhýluj, kámo, a musíme to tady trošku ještě pobombit, takže pojď, teď jsem tady dalšího sundal. A máme countdown, už máme 10 krystalů, takže já teďka zase trochu zalezu. Tady týpek má 8, já mám 2. Ještě 11 vteřin to udržet a budeme mít výhru. Takže 8, 7, 6, 5. 4, teď se jenom za ty 4 vteřiny nechat zabít, 3, 2, 1, teď, myslím si, že je to další výhra a je to tak, další výhra je tady, týpci opět prohráli úplně na plný čáře, neměli ani jeden gem, už roku, docela se nám daří, myslím, že teďka bych si měl odemknout toho novýho brawlera, jmenuje se Nita, jestli se nemailím, dáme exit, protože si to chci kolektnout tohle tu rewardu, a měl jsem pravdu, je to Nita, nevím, jestli to čtu dobře, ale přečtu to tak, jak to vidím, takže kolektnul jsem si Nitu. Vůbec nevím, co Nita umí a nějak funguje, to musíme všechno ještě zjistit. A náš další goal je Brawl Box, který vlastně, což je vlastně věc, kterou můžu vyhrát i z bitev díky těm klíčům, ale těch potřebuji ještě 10. A jak tak koukám, ty Brawl Boxy se plní docela rychle, protože už mám 90 klíčů a to jsem dneska šel jako pár bitev. Vlastně vypadá to, že jsem šel jako jenom za dnešek jsem těch klíčů sebral dost, takže si myslím, že ještě jedna bitva, kterou doufám vyhrajem a myslím si, že si budu moct otevřít Brawl Box. Takže jdem na to, vezmeme si teďka tu Nitu a jdem ji zkusit. Mám pocit, že jsem se v komentářích od vás dočetl, že je sniperka nebo co. Takže vůbec nevím, jak to funguje. Možná to bude fungovat tak, že já se budu právě držet vzadu a dopředu půjde někdo, kdo bude mít třeba tu Shelly, třeba tady ten Bogamol od nás, tak ten má Shelly a Shelly má Splash, že jo. Takže ještě to musím všechno zjistit, jak to funguje. Tady je další nějaký brawler, já vůbec nevím vlastně, co já tady dělám, ale už jsem skoro mrtvej. Aha. Takže já vlastně nevím, co můžu a nemůžu dělat. Tady týpek hází úplně nějaký dynamity, ne? A proč jsou všichni u nás? Hej, však. Však proč jsem tam byl jediný? To jsem byl na středu, jo, to jsem nebyl asi úplně u nás, to jsem byl na středu spíš, to jo. Ale jako vyhráváme, jenom já jim tady vůbec nepomáhám teďka. Ale ani trošku, protože já prostě... Jo, ale jestliže jsem sniper, tak bych měl zůstat vzadu, že jo, to by bylo docela chytrý, kdybych nechodil úplně do toho největšího dění. Tak jako tak, máme 6 krystalů, 7 krystalů, týpci mě tady, ten jeden týpek nás tady úplně extrémně tahá. A oni si ho vůbec nevšímají, oni stejně jdou jenom do nás. Imbecilové, já mám zase 300 HP, já nevím, jak se mi to povedlo. Já už jsem zase mrtvej skoro. Já jdu fakt utíkat, ale mám 2 krystaly, ještě jeden. Tak nic, sebral ho týpek, ale to vůbec nevadí, má ho týpek, to i za to jsem šťastný, že ho má týpek, já jsem ale mrtvej, takže jsme teďka přišli o ty naše 2 krystaly. Dobrý no. Takže jsme stále na 8, zase se to vrátilo a zase musíme čekat, já bych jim hrozně rád pomohl. Ale já prostě mám strašně málo HP, ta Nita má hrozně málo HP, já s ní vůbec neumím, já se pak zase vrátím na tu Shelly, protože s Nitou se budu muset naučit ještě hrát. Střílím tady takovýhle hustý parádičky, ale mám strašně málo HP, se mi zdá. Ale fakt jako když se držím zádu, tak docela luxusně hituju. V komentech jste měli pravdu, asi to bude fakt nějaká sniperka, nebo nevím úplně jak to pojmenovat, ale... Budeme tomu nějak tak říkat, máme 9 krystalů, já jdu pro 10. a teď se spouští zase countdown, já zdrhnu tady do zádu. Máme tady zase toho týpka, kterých má 8, toho si musíme hlídat. Teď jsem použil super schopnost, tu jsem tam hitnul jako svině. Ale mám zase 1000 HP, musím se někde dohýlovat, už se hýluju, je to dobrý. Ještě 4 vteřiny to udrže, 3, 2, 1 a... To si děláte já už jsem tady napřehoval ruku, takový to jakože vyhráli jsme. A my jsme nevyhráli, my jsme na tom byli hrozně špatně, máme týpka, který jich má 10, pane bože, nesmí ho zabít, já tady budu klidně, já týpky odlákám normálně. Počkat, proč se to nespouští? Proč se spouští countdown červeným? Ne, já jsem zase úplně vedle. Dobrý, teď se zase spouští nám, teď jsme sebrali gemy, máme jich 14.
teď jenom si to udržet. Teď jsme přišli o týpka, který měl všechny naše, ale zase přišel náš týpek další a sebral je. Takže teď máme zase 14, já 15 dokonce, já držím jenom jeden, takže já jsem tady úplně k ničemu. Ale nemám dva, dobrý, tak zase tak k ničemu nejsem. Teď s těma dvěma ještě chcípnu za těch 5 vteřin, sledujte to. 4, 3, 2, 1 a už to prosím skončete. Match over, vyhráli jsme. Tohle to byla docela dlouhá a napínavá hra, abych byl upřímnej, ale... Tak jako tak byla vyhraná, kluci mě strašně potáhli, já se tuhle hru ještě musím naučit, aspoň vím, že mám na čem pracovat. Exitnu to, kouknu se, možná už budeme mít ten Brawl Box. A je to tak, máme tady Brawl Box, buď ho budeme ho moct sebrat úplně hned, jo můžeme, fajn. Tak co skrývá Brawl Box, ten má 30 coinů, powerpointy našeli a ještě si myslím, že tady budou, jelikož zbývá ještě jeden item, tak tam budou pravděpodobně powerpointy na nitu, je to tak? Přesně tak, powerpointy na nitu. Tu ještě upgradenout nemůžu, možná je to tím, že se mi zdála slabší i že je na tom levelu 1, ale zase si přepnu na Shelly, anebo ne, to se vždycky přepíná asi až vlastně před bitvou, to je v pohodě. New Game Room, to nějak řešit nebudu teďka ty Game Roomy, to mi můžete zase poradit, jak fungují Game Roomy. Já si vždycky něco přečtu od vás, pokud máte rady, tipy, vidíte, co dělám špatně, nezapomeňte to napsat dolů do komentářů, já si to všechno pročtu a budu se snažit do příště zlepšit, to je dost důležitý. Máme tady shop, jenom mě zajímalo, co v něm je, ale mám stejně 0 gemů, myslím, že se tomu tak říká. Jsou to gemy, stejně jako v Realku, stejně jako v Cocku, stejně jako všude jinde jsou to gemy, takže fajn. Gemy tam nechám, tadyhle je ta Shelly, hovno, tadyhle je ta Nita, která za sebou má tohle z toho velkýho pána a já vůbec nevím, jak toho velkýho pána vyvolám, nebo jestli to vůbec nějak funguje. Star Power, Bear With Me, jo jasný, jakmile bude mít Nita level 9, tak bude moc asi spawnout nějakým způsobem toho medvěda velkýho, který jde za ní. Zatím se teda budu držet ty Shelly, s tou mi to šlo víc si myslím a nepochodoval jsem tam jen tak vzadu. Radši pomůžu, jak to půjde a zkusíme to. Máme tady třikrát Shelly proti jedné Nitě a tam ty dvě jsem nějak nedokázal rozpoznat, co to umí a co to dělá. Každopádně jeden náš týpek se drží vzadu, nevím vůbec proč. A jestli teda jsem to přečetl dobře, tak víc ubližuju, když se na ty týpky nacpu zblízka, takže jelikož mám shotgun, takže jdu, co nejblíž to jde. Tady možná bude někdo další, máme tady další kill s klukama. Já čekám, nabije se mi abilitka nabila, docela jsem tam něco hitnul. Mám jeden gem, jdu se vyhýlovat a seberu ty další, takže máme druhý, třetí. Nice, konečně něco sbírám. Tady mají kluci další kill, já se zase schovám, já jdu sbírat ty gemy, já budu tady teďka kolektit, když teda už jsem tady takhle vzadu, takže už jich mám 5. Doufám, že mě tady teďka kluci budou chránit, 6 gemů mám, týpek má 2 vedle mě. A teď už jdou ty enemáci samozřejmě po mně, protože jsem hlavní zdroj našich gemů tady u nás. Mám pocit, že ten kill vždycky dám já, vždycky mě někdo sebere, to nevadí, tentokrát tady mám já nejvíc gemů a cítím se, že jsem tady k něčemu platnej. Už jich mám 8 a díky mně úžasnému ogemu se spouští countdown. Takže já se jdu schovat takhle tady dozadu, ještě vezmu radši ten 11, kdyby tam nahoře někdo od nás umřel. 11. celkově 9. můj, pokud jste si někdo nevšimli. A ještě mám 3 vteřiny, ještě chci vzít ten 10. Takže bych tuhle tu hru vyhrál sám za sebe, úplně v pohodě, protože ty animáci vůbec asi nevěděli, jak tahle stara funguje. A mě jakožto týpka, který holdoval vlastně úplně všechny gemy, si vůbec nevšimali. Takže takhle jednoduchý to bylo. Dostal jsem nějaký pointy úžasný. A už mám šeli na trojce, rank 3, jestli to chápu dobře, protože to tam nějak naběhlo zase úplně hrozně moc. A dostal jsem League Rewardu, můžu si otevřít další Brawl Box, tyjo, já budu dělat normálně opening jak v Realku, ještě to vás bude bavit. 30 coinů, potom nějaký powerpointy na Nitu, takže ještě 8. A ještě samozřejmě na Shelly něco dostanu, na Shelly jsem jich dostal 15. Už jsem si myslel, že budu moc upgradeovat, jenomže ono je to samozřejmě každým levelem těžší, takže tentokrát na level 3 nepotřebuju 20, jako tomu bylo na level 2, ale je jich tam teďka 30, což bude trošku těžší sebrat. Každopádně mám pocit, že tam ještě vyskočilo něco, že můžu něco udělat se svojí odměnou, když si pustím reklamu, ale to dělat nebudu. Nečekal jsem, že vůbec Supercell bude mít někdy nějakou takovou možnost. Já jsem si myslel, že oni jsou hodně při prachách, když vlastně ve všech těch hrách jsou mini transakce, ale OK, nebudu se v tom víc čourat. Tohle by bylo z dnešního Brawl Stars všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak budu hrozně moc rád za like. Pokud se vám nelíbilo, tak tam kopněte ten dislike, vůbec se toho nebojte. Ale k tomu mi do komentáře napište, proč jste to udělali, ať vím, co mám do příště zlepšovat. Pokud nemáte, tak můžete rovnou přihlásit odběr nebo koupit merch, na který máte odkaz v popisku. Jak už jsem říkal na začátku videa. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Těším se na vás zase příště. Mějte se krásně. A třeba u dalšího Brawl Stars. Ahoj.